Čus, ještě před začátkem tohoto videa bych chtěl říct, že mám dát tyhle ty superový mikiny, který mám dát dojít ještě dole v popisku videa hned na začátku. Tam máš Vendely e-shop, určitě na ně koukni a pokud zvažuješ nad objednáním, bejt nebo to udělat co nejrychleji, protože je jich jenom omezený množství a další budou až po novém roce. Takže bejt nebo objednávám co nejrychleji a jo, užij si videjko. Čus a zaživrejka a dneska tady mám další videjko z Farmcraftu v Minecraftu, neboli Farming Simulatoru Minecraftu jednoduše. Dneska se konečně dostaneme snad už na poslední ostrov, který je teda tamhle. Mám takový dojem, že to fakt bude poslední ostrov, protože jakoby nic jiného tady momentálně zatím dál jako nemáme. Nebo maximálně, že by mohlo být ještě něco tamhle vzadu, když si to tak všimnete, tak tam možná by něco ještě teoreticky mohlo být. Ale jo, to já prostě nevím. Uvidíme, jestli tam něco bude nebo nebude. Nicméně, ale abychom se dostali tam na ten ostrov, tak momentálně potřebujeme tři a půl tisíce coinů. Takže 3500 coinů bude jen tak prostě celkem jako těžký získat, si myslím. Když já si myslím, že během chviličky my to v podstatě získáme. Já jsem momentálně teďko ještě chviličku nahrabával peníze. Mám nějaký 2233, jo, docela dost peněz máme, takže si myslím, že by to teoreticky mohlo dneska víc, že bychom mohli právě ušetřit to ty prachy a koukli bychom se konečně na nějaký nový ostrov a samozřejmě dali bychom si tam nějaký ty exotický ovoce. Na to se docela dost těším. Takže lidi, pokud se vám video líbí, nezapomeňte hodit like, že bude, dejme tomu 800 likeů jako vždycky, nebo jako minule, tak to bude vážně super. Natočíme další videjko z toho, pokud tady teda ještě teda budeme mít co dělat a jo. Bude to super, takže dneska teda poslední ostrov, pokud to teda je poslední ostrov, což já si myslím, že asi poslední ostrov bude, ale uvidíme. A jdem na to, takže teď to všechno seberem, koukám, že mám i vyrostlý teda ty jablíčka, takže i ty jablíčka samozřejmě seberem. Tím pádem si myslím, že bychom teda teoreticky mohli mít peněz celkem habaděj, ale tak uvidíme. Sebereme teda ty vajca, proč říkám, že vajca, sebereme tady ty jablíčka. Jo a to vám chci zase říct, že v podstatě si můžete všimnout, že mám v inventáři jahody, což je taková trošičku jedna chybka. Já jsem sebral jahody, chtěl jsem je prodat a nejde to. Tím, jak jsem se prostě připojil po nějakým tom delší, po nějaký tý delší době prostě do té mapy, tak to nejde. Nevím, proč to nejde prostě prodat ty jahody, čuž dáto, jahody se mi prostě neprodají. Nevím prostě, proč se mi nechtějí prodat, ale mám je prostě v inventáři a vidíte to, nejde to. Nevím prostě, proč se mě chtějí prodat, už máme 3200, ty kráso. Mohli bychom si naklikat tady nějaký salát, zase ho samozřejmě tady dát všude možně. Nevím, v čem je chyba. Na féra nevím, v čem je chyba a tím pádem já jako jahody už jako tady vůbec dělat jako s tím nic nebudu. Ani jako vysázet nic, jo, prostě. Nevím prostě, čím to může být, ale docela mě to štve, protože já tady mám. Ne, že stack, to ne, skoro celý stack jahod a mohl jsem to prodat, mohl jsem z toho mít další prachy, že jo, ale nemůžu s tím dělat vůbec nic, je to pěkně na prd. No, ok, máme teda 18, 19, myslím, že 23 teda těch salátů máme teda nakoupit, takže to teda nakoupíme. Osobně teda můžu být vůbec rád, jakože vůbec to nakupování jako celkově funguje, protože přece jenom pamatujete, jaký jsme měli problém v tom druhém díle, kdy my jsme teda nemohli vůbec nic nakupovat, bylo to teda pěkně na prd. To teda osobně teda jako nevím, čím jako byla ta chyba, ale jsem rád, že teda tu chybku teda už momentálně nemáme, kdybychom ji měli, tak by to bylo fakt jako teda dost na prd. No, chápeme se. Tak, ok, tak to tady teda všechno naházíme, tam máme další jablíčka. Tak ty momentálně ještě teda nemůžeme teda sbírat, což teda celkem škoda, co si budeme, ale tak nevadí. No a půjdeme se kouknout hlavně na ty jabloně a na ty hrušky, na ty se koukneme, to určitě třeba bychom mohli zase sebrat, myslím si, že ty už určitě na 100% vyrostlý budou a mohli bychom třeba zasadit klidně i nějaký ty borůvky nebo něco takového tam na tom druhém, nebo ten porek bychom možná mohli zasadit, to by možná mohlo být fajn, protože prostě aspoň něco tady bude mít zasazenýho, nebo je to tady jen tak prostě zejít prázdno, to uchápeme se, že jo. Hele, takže to tady teda vezmeme, tak vezmeme ty borůvky, jo. Raz, dva, kolik jich musíme, dva, čtyři, šest, osm jich můžeme jít maximálně, tak to teda nakoupíme. Za 20 každý jeden, jo, no tak ok, no, tak jako co se dá dělat, že jo. Vám to zároveň můžu ukázat, že v podstatě i tam předtím se to teda neprodalo, tady se to teda taky neprodá, víš, do 58, do 54 jich mám a stále se to nechce prodat, jo, prostě nevím, proč to nefunguje, jestli tady tohle to, jestli to nefunguje prostě jenom u těchhle těch
borůvek, jahod a podobně, jako je možný, že to třeba nefunguje jenom u tohohle, protože tím pádem bych jako tady utratil jako zbytečně tyhle ty peníze, to by bylo pěkně na prtáda. Hele, necháme to, pokud to fungovat nebude, tak tyhle tom pěstovat už vůbec nic nikdy nebudu, chápem se. Ok, hele, vezmeme si tady samozřejmě ten traktor a ještě mě tak celkem jako zajímá, samozřejmě sebereme nejdřív tady ty jabka, ale mě zajímá, jestli tady teda z té druhé strany teda tam někam nemůžem, ukaž to. Hele, nemůžem, ale můžeme jít tady nahoru. Je něco tamhle nahoře? Schválně to jdeme vyzkoušet, jo? Mě to teda osobně teda celkem zajímá. Je tady nahoře něco nebo není? Ukaž to. Vylez nahoru, vylez tam. Vylez tam, kámo! Jo, to nejde. Ne, jde to. No čušte na to! Tam na féra fakt něco je? Ale počkej, odkud se tam můžem dostat? Merchant přijíždí za 10 minut. Odkud si tam můžem dostat? Tady můžem jít nahoru celou dobu po schodech a já o tom nevím. No to si ze mě děláte lidi srandu, já o tom celou dobu nevím. Wow. No tak to se jdeme rovnou kouknout tady teda nahoru, co to tady teda vůbec máme? Ukaž to. Ten má důlní šachta tady, úplně tajná. A jak jsme to tam měli celý zakopaný, tak já jsem si toho fakt prostě nevšimnul. Tady máme čestku. Oh. Kámo, sazenice zdarma, yes, sazenice zdarma, no tak to je paráda, to se mi celkem dost líbí, a co máme tady nahoře, co tady bude, tady jsou, oh, můj barák, kartografický stůl, fertilizer, orange seedy, oh kámo, my tady máme pomeranče, wow, no tak, wow, kukuřice další, nemusím kupovat vůbec nic. Další orange seedy. Ne, ne. No tak to pozor, tak tohoto je fakt mega. Takže tohoto je normálně naféra tajná místnostka, která by mě fakt teda jako nenapadla, že tady takhle někde bude. A proč tady máme vůbec ty lodičky? Můžeme využít k tomu, aby jsme teda někam mohli jet, nebo jako jak? Počkej, můžeme to ochcat. A můžeme jet na ten další ostrov tímhletím stylem? Hej, jestli můžu, tak to bude dobrá ochcávka, lidi. Pozor. Pozor, tady máme dokonce nějakou čestku. Hej, my to můžeme takhle ochcat? To ne, lidi. My to můžeme fakt takhle ochcat a můžeme se dostat do další... Ne. Nemůžu, to si... Ne. O, tak to je ochcávka zas pro mě, ty kráso. Já se tam nemůžu fakt dostat tam kolem toho, jenom má naféra je tam blokáda. Ani tady se tam nemůžu dostat. Ty kráso. Hm, no tak pěkný no. Pěkně no, pěkně jste mi tady to ochcali. Tak nevadí no. Tak to teda vyjedeme zase zpátky. A půjdeme zase sebrat samozřejmě všechny věci, protože tohoto je, tyjo, škoda. Škoda, že tam je teda ta podělaná bariéra. No vidíte to, já se teďko tam nedostanu. Tedy jestli se tam nedostanu, tak jsme v hajzlu. Počkej, jestli se tam fakt nedostanu, tak jsme fakt vřítili lidi, protože tohoto nebude moc dobrý. Však si dám game mode, jo, ale... No já se tam nemůžu dostat. Hm, paráda, takže game mode. Dobrý, jak jsem zpátky, dal jsem si teda Game Mode Adventure, aby jsme to teda měli zase zpátky krásně. No a jdeme tady zase samozřejmě sebrat věci, protože už mi to tady zase vyrostlo za tu dobu. Paráda. Myslím si, že za tu dobu mi vyrostly teda i ty golden jabka, takže bychom toho teoreticky taky mohli využít. Rovnou to teda půjdeme taky sklidit, ať máme teda další peníze. A myslím si, že když sebereme teda ty golden jabka, tak bychom měli na 100% mít už dostatek coinů na to, aby jsme to teda mohli nějak prodat. Takže tohoto koupit. Jedno a to samý slovo skoro, no a tak nevadí. Tak, ok, hele, jdeme teda zpátky na tenhle ten ostrov. Tady nám teda vyrostly teda berísky, takže je teda vezmeme taky. A uvidíme, jestli budeme moc teda prodat. To mě osobně teda teďko zajímá, jestli teda, teď to ještě nemůžu, ok. Jestli to budu moci prodat, protože jestli to nebude moc prodat, tak je to fakt totálně úplně na hlavu postavený. Nevím, jako kdo tohle to tak jako vymyslel, že prostě když si připojíte po druhé do hry, takže to potom nemůžete prodávat. Prostě VTF, to je
postavený fakt na hlavu. Tady máme ještě jedny berísky a druhý berísky. Já se jim kouknu, jestli se mi to, jo, už to tady vzadu taky vyrostlo, tak to taky vezmem. Kolik jich budu mít? No, stack mít ani nebudu, to je celkem škoda. A tak nevadí, bo máme jich 48. OK, tak to prodej, hele, schválně. Prosím. Jo, jde to prodat, díky za to. Ty kraso, jsem se lekl, že mi to nepůjde prodat, to by bylo pěkný trapas zase, ty kraso. Nevadí, hele, OK, tohle bychom měli, takže sebereme samozřejmě ještě tady všechny ten salát, aby jsme tady teda nenechali vůbec nic, protože mě hlavně nejvíc zajímá, co můžeme teda sázet tam. Mě vůbec jako nezajímá, co potom budeme moci sázet tady, mě zajímá, co můžu sázet tam. A vypadá to teda, že tam to teda opravdu bude fakt poslední ostrov, protože tady to, co jsme teda před chvíličkou viděli, tak to je teda součástí tady toho našeho ostrova, který už jsme minule odemkli, takže další ostrůvek jako tam už teda opravdu není. Maximálně, že by mi to tam ukázalo ještě jako nějaký bonus malinkatý, já to pochybuju asi. To už tam asi jako podle mě nebude nic takového. OK, hele, naber to všechno, už máme teda stack a půlku, OK. Celkem fajn tohleto. Já si myslím, že budeme možná víc jak 4000. A já si myslím, že určitě. Možná by se mohli zkusit ten fertilizer, já jsem ho v životě nepoužíval, schválně to zkusíme, jo. Jak to bude fungovat, mám to vyhodit na to, nebo... Víte, to jako nefunguje to na tom, mně by to aspoň teda jako přišlo, že by to mělo nějak fungovat, anebo to třeba na ta stromy vůbec jako nefunguje. Hele, vůbec jako nevím. Tak počkej, tak vezmeme tohleto, zasadíme tady ten pomeranč a dáme fertilizer, jo? Jo takhle, takže my můžeme jako u těch stromů jenom zrychlit vzrůst. Chápu. Tak, OK, tak, o, pomeranč! OK, beru pomeranče. Máme pomeranče, super, tak dobrý. Hele, máme teda dva pomeranče tady takhle vedle sebe, ty tři pomeranče, co mám ještě mutáčko tady u sebe, ty sazenice, tak ty si ještě necháme, protože je možný, že je budeme muset kupovat tam, u toho dalšího ostrova, a tím pádem bych ani nemusel kupovat, rovnou tam zasadíme, takže prodej to všechno, budeme mít teda hromadu jeďko peněz, a jdeme teda na další ostrov. Ještě mám peníze? Ne, nemám už nic, tak dobrý. Jedeme tady tudy, jedeme na nový ostrov, na nějaký ten exotický, jedeme si užívat exotiky pořádný. Tak, jedeme tam. Za chvilku by měl podle mě i přiletět nějaký ten merchant zase, pokud se nemýlim, ale ještě jsem se na to nekoukal. Uře, za 3000, já myslím, že za 3,5. Takže on to je Desert Island, OK, jsme tady, já už se teda otočím a jsme na novém ostrově. Takže, orange. Ananasy a kokonaty. Wow. Wow, dobře, tak koupíme teda kokonaty. Nevím, kolik jich koupíme, ale pár jich vezmeme, aby jsme vůbec viděli, jak to teda vypadá. A tady pineapple samozřejmě, ten ananas tady samozřejmě taky vezmeme. Tak, a kolik máme teda míst, že jo? To by mě zajímalo. 2, 4, 6. Jenom 6 míst? Tak to je celkem jako málo, co bych jako teda si říkám jako... Je to docela dost málo, teda mi přijde. Dobře, tak tady dáme teda ty kokonaty. To jsou v podstatě palmy, takže to v podstatě budou stromy. Takže to budeme zase jenom prostě sbírat z toho jenom ty kokosy a to je všechno. Tady budeme mít teda ananasy. Jeden a druhý. Ty vypadají dobře, ty si myslím, že podle mě tyhle ty ananasy jenom prostě seberem. A pak už tam nebudou. No a samozřejmě tady můžeme dát samozřejmě ty pomeranče, že jo, aby se neřeklo. Prostě pomeranče tady necháme. A je to nice. No nicméně, myslím si, že dneska máme budeme mít docela i dost peněz na to, aby se si teda koupili i něco teda u toho merchanta. Takže asi tak, zajedeme teda momentálně teda asi na spawn, na začátek. A mohli bychom teda počkat na toho merchanta a koupit si u něj něco teda, pokud na to budu mít samozřejmě peníze. Já v to budu doufat, že na to budu mít peníze. Při nejhorším bych si, mám teda jako v plánu, že bychom si potom jakoby za ušetření peníze, co nám ještě jako zbydou, bychom si koupili teda nějaký tady tyhle ty zvířata, protože to jsme teda nedělali vůbec. A chtěl bych, abychom teda nějaký ty zvířata ještě jako měli. No takže teďko jen počkáme na merchanta a uvidíme, co a jak bude dál. Tak to jsi pro nás připravil, tady krásný merchante. Koukám, že si nekoupíme vůbec nic. Zlatý traktor za 5000, děláš si ze mě srandu. A medvěd za 6000, na to jsem úplně třeba zapomněl, že můžeme mít takovýhle ceny, tyjo. Můžu vlézt do toho letadla? Nemůžu, což je celkem škoda. Kdyby to šlo, tak bych hned do něj vlezl a ujel mu. To by byla srandička, ale
No, jak to říct, jako celkem mě to zklamalo, já jsem myslel, že si třeba aspoň za tu 1000 tam budeme moci něco koupit, ale ono prdlaj úplný, no. Takže si nekoupíme teda vůbec nic a je to teda velká škoda, jako 5 táců je fakt hodně, na to se mi fakt šetřit vůbec nechce. Tady máme krásně vzrostlé stromy všechny, a co tady teda ty ananasy a kokonaty všechno, ještě to tady všechno roste, co? To je hrozný, jo, to roste strašně pomalu. Tak to uděláme fakt jednoduše. Lidi, investujeme teda všechny peníze do těch zvířat, aby jsme měli co nejvíc toho fertilizeru, který teda použijeme potom teda na ty kokonaty a všechny takovýhle ty věci, co tam teda jsme teďko dávali, aby jsme teda viděli, jak to ve finále prostě vypadá jednoduše. Takže zajedeme teda tady sem a jako co bychom si mysleli, že teda traktor za 200 pádů podle mě stačí bohatě, jo, jako nepotřebujeme žádný zlatý, ježišmarja. Ok, za 40 teda nakoupíme teda samý teda zvířata. Pojď, všechno nakoupíme, dokonce i prase, koně, všechno kupujeme, ty krása, ukaž to, co tady všechno máme už. Máme 2 slepice, máme 2 krávy, máme 2 ovce, máme 2 prasata, máme 2 koníky, 3 koníky dokonce, ty krása, všechno tady ještě nakupuje, se to ještě navíc, ty krása. Hej, kolik toho fertilizeru tady máme, zatím tady teda máme jenom úplně notálně jenom jeden, takže furt ještě tady můžeme kupovat, ještě, jaha. My už máme úplně maximum, co můžeme mít, co tak teda jako aspoň na to koukám, počkej, takže bum. Jo, my už nemůžeme kupovat lidi vůbec nic, my už máme úplný maximum, co si můžeme koupit. To je fakt paráda, ale fertilizer tady jde úplně totálně to bohatě, takže jo dobrý, mě toho dostačí, nějakých 21 fertilizerů úplně dál. A jedeme teda zpátky, jedeme teda zase zpátky tady na ten náš nový ostrov. Tam to na to použijeme, aby to krásně rychle vyrostlo, ať si tady nemusíme čekat, trápit se, že jo? Chápeme se. A jdem na to, takže hele. Šup, OK, je to větší. Šup, je to ještě větší. A už jsou tam kokosy, paráda. Kokosy z toho seberem a jsou zase takovýhle stromečky. Wow, tak to je hustý, tak to vypadá dobře, hej. Raz, dva. Dobrý, nechám na ty dvojice, nebudu to dávat, aby jsme měli další zase peníze z toho. Tady teda ty ananasy, bum, máme ananas a teď jako je teprve hotovej ten ananas. Tak, a ten musíme teda furt kupovat, jak tak koukám, takže ten tady jenom další zasadíme. Zajímavý, zajímavé, ok, tak jo, ještě koukneme teda sem, ty už vlastně v podstatě známe, ty pomeranče, ale tak jako vůbec to jako nevadí, když si samozřejmě tady jako vezmem. Ještě jedny, ok, díky, díky za pomerančíky, a kolik dostaneme peněz, 12,45 máme, a kolik budeme vídečko? Docela dost, oranž jsme prodávali za 9, kokos za 11, to je docela dobré, když kokos je jeden za 35, no počkej, 11x6, takže 66 koinů jsme dostali jenom z těch kokosů a myslím, že to bude skoro dvojnásobek jsme dostali. No ale lidi, já myslím, že dneska bychom to mohli ukončit, už jen z toho důvodu, že tohoto teda všechno, co tady můžeme dělat, teďko už navíc jako v podstatě nemůžeme šetřit a takhle, maximálně jenom na ty zlatý věci a podobně, ale to se mi fakt jako šetřit nechce, to mi přijde zbytečný. Udělali jsme všechno v té mapě a musím říct, že já jsem si to užil, mě se to líbilo. Takže asi tak, my se uvidíme někdy příště u další miniserie z nějaký jiný mapy a asi tak. Jde se. Zatím. Čůj.